Tepličtí hráči dnes na Fakultě tělesné výchovy a sportu Univerzity Karlovy v Praze absolvovali tradiční testování. Co všechno se v rámci dnešního programu testovalo, přiblížil kondiční trenér FK Teplice Antonín Čepek. Tak standardně jako na úvodu každého přípravného období úroveň obecné meteorologie, kvalitu tělesného složení, úroveň statické stability, pravá levá dolní končetina a úroveň explozivní síly. Výsledky dnešního testování pomohou připravit tréninkový program pro jednotlivé hráče na následující dny. Tak samozřejmě někteří hráči zaběhli svůj standardně dobrý výkon, někteří hráči lepší výkon, někteří hráči horší výkon. Podle toho to v nejbližších dnech individualizujeme a nastavíme více či méně náročné tréninky. Nejnáročnějším a také nejnenáviděnějším z testů je nejspíš běh na pásu. Ten ovšem nemuseli absolvovat brankáři, což si náležitě pochvaloval Tomáš Grigar, který se vrací v zimní přípravě po zranění. No, když to vidím, tak jsem hodně rád, ale osobně si myslím, že golmani to tolik nepotřebují, takže je dobře, že tam nejsme. Párkrát už jsem na tom páse byl a není to nic příjemného. Naopak jednoho z nejlepších výsledků na běžeckém pásu dosáhl již tradičně Alois Hička. Pocit z toho mám dobrý, protože jsem se kousnul asi víc, než by jsem normálně chtěl. To je o tom asi, jak se člověk přemluví, tak podle toho to pak vypadá. No. Je to takový, že člověk se fakt musí donutit asi víc, než by normálně chtěl. Je to pak i přemlouvání v hlavě, no. Ten konec. Zítra a v sobotu se budou tepličtí hráči připravovat opět na umělé trávě v Ústí nad Labem a v posilovně na Stínadlech. V neděli pak odcestují na soustředění na jih Čech do Písku.